Dobré odpoledne, kolegyně a kolegové. Já jsem moc rád, že vás můžu přivítat na společném bloku České internistické společnosti a pneumologické společnosti. Víte, my jsme se zamýšleli na výboru a na akreditační a testační komisi nad tím, že přece jenom jsou některé obory, které vycházejí z interny původně a které si zaslouží víc nežli takový standardní přístup a jsou to obory, které by si asi zasloužily skutečně, aby byly součástí třeba i kmene, ale to bychom ten kmen měli potom na 15 let a to jistě nechceme, ale chceme, aby v některé obory, a mezi ty patří určitě pneumologie, aby se tak neformálně staly takovými obory klíčovými, které budou i ti lékaři zařazení do kmene, tak aby jim chtěli projít. A já si myslím, že tento program, který snad je velmi hezky připravený, tak, že vás přesvědčí, že právě ta pneumologie je podstatná pro internisty. A já nebudu zdržovat dlouhými úvody a poprosím pana docenta Koblíška o přednášku hemoptýza, to není nic, co přejde. Ne, to není nic, co přejde, pardon. Máte pravdu. Dobrý den, já, já hnedka začnu. Začnu tím, že to moje sdělení má v podstatě jenom jednu informaci, kterou řeknu na konci, ale ona bude zřejmá od samého počátku, a to je, že žádná hemoptýza nepřejde a že v podstatě není úplně podstatné, jaká je patofyziologie toho krvácení, jenom to má jedinou praktickou implikaci, a to je ta, že když něco krvácí z bronchiálních cev, které většinou, i když velmi variabilně pocházejí z aortálního oblouku, tak to většinou je velmi obtížné krvácení, těžké, masivní, které může toho člověka zahubit během pár minut, ne, že by vykrvácel, ale protože se udusí a 150 ml krve stačí, aby ten člověk, když nemá kašlací reflex, je třeba někde poraněný nebo ve sníženém stavu vědomí, tak prostě umře za krátkou dobu. Nicméně Naštěstí většina těch bronchiálních krvácení je z menších cev, nikoli z těch velikých, ale pořád je to arteriální krvácení, případně kapilární. A pak jsou další možnosti, těch je skutečně celá řada je moc cev v oblasti hrudníku, které mají systémový tlak, čili vysoký tlak a zhruba 5% krvácení je z nich. A pak jsou stavy, jako třeba tady je vidět obrázek nějakého tumoru, který nahlodává v podstatě pulmonální cirkulaci a ten nízkotlaký Systém také může krvácet možná pomaleji, ale je podobně nebezpečný jako ty ostatní krvácení. Co je praktické, tak je to, že to krvácení může, a většinou naštěstí je v podstatě i když pochází z toho bronchiálního systému, tak často vypadá tímto způsobem. Jsou to v podstatě takové drobné kapilární krvácení. Tohle to bylo po nějakém odběru sliznice z Kariny. Není to žádné tepené krvácení. Krev nestříkala pouze kapilární, ale pořádné. U člověka co měl kombinaci nízkomolekulárního heparinu a k tomu aspirinu, protože zkrátka měl k tomu ty interní kardiologické indikace. Tepenné krvácení, to, co je ventilačně významné, to je naštěstí vzácná věc, která je zhruba okolo 5, maximálně 10 či v případu spíše 5 Na no to sklípkové difuzní alulární krvácení, které bývá často skryto nebo někdy je i bez emutízy, ale často sní, vypadá tak podivně, tak to je věc, na kterou se málo myslí a přitom vlastně velká část pacientů s dušností, s drobnou hemoptýzou, nemusí to být jenom kardiální selhání nebo mitrální vada, ale může to být také difuzní hemoragie do plicních sklípků, která má asi 100 příčin. Když se podíváme na to, jak my, když děláme endoskopie, vidíme to krvácení, Tady to jsou různé příčiny krvácení. Tohle je pacient s plicní arteriální hypertenzí. Toto jsou pacienti, obyčejní pacienti se záněty. Tady to je pacient s tumorem nově diagnostikovaným. Tohle je pacient se stentem. Tady to je paní, která měla velký hlad a strašně jedla. Tady s panem doktorem Sedlákem jsme ji tahali. Obratle z makrely, které měla zapasované v brončích, a měla tu půlroční aspiraci cizího tělesa, a pak to krvácelo kapilárně. A to jsou takové jenom v podstatě příhody, které jsou velmi běžné a je to docela časté krvácení krvácení, které je vzácnější a nepochybně může být velmi dramatické a může právě výzk té asfixii, tak jsou krvácení jatrogení, tohle je třeba, když děláme kryobiopsie plic, tak po nich skutečně někdy dochází k velkému krvácení tepenému, když eroduje tumor cévu, tak skutečně tryská krev, když jsou ty tumory takhle překrvené, můžou to být tumory samozřejmě jak, jak maligní, tak benigní, případně metastatické postižení z ledviny, ze střeva nebo z prsu, nebo melanomy jsou v brončích. Karcinoidy. No a pak jsou to samozřejmě třeba intersticiální postižení plic, které mají také e, někdy bronchiální krvácení, tepené, které vypadá tímhle způsobem, jak je vidět tady. To se doplní třeba za dvě vteřiny. Je plný bronchiální strom e, tryskající krve. Je to naštěstí vzácné. Co je, e, co je také vzácné, ale někdy obtížně řešitelné, tak jsou právě ty. Tohle byl třeba, myslím, že nějaký tuberkulózní proces, pak máme tumorozní procesy, kdy se nahlodá pulmonálka a to krvácení sice je pomalejší, ale v svém důsledku to není o nic méně nebezpečné. A pak jsou to stavy, kdy se třeba nechtěně provede biopsie něčeho, co vypadá bez kontrastu jako tumora, přitom to je plicní a malformace. A ta je také jenom plicní, nízkotlaká, ale krvácet může stejně e, fatální. A tady jsou vidět různé jaksi intervenční výkony, kdy se třeba dělá katrizace, tak i při ní se může poškodit vlastně pulmonální systém, e, spojit se s bronchy a e, jsou případy i fatálních hemoptýz. Co je velmi důležité vědět, tak to jsou stavy, kdy někdo má drobné vykašlávání krve. Někdy třeba i ne, a je to takové spíš, že chvilku, jo, chvilku ne. Ten člověk má takovou divnou historii, že vám popisuje, že vykašlává sputum, s červenou barvou což není normální a jsou sice případy pseudohemoptýzy, o kterých ještě budu mluvit, ale to je moc vzácné. Nicméně ti pacienti mají anemii, můžou mít horečku a nemusí. Mají velkou dušnost a skutečně velkou hypoxemi. Oni mají hy hypoxemické respirační selhání. Když jim uděláme laváš plic, tak zjistíme v podstatě návrat tekutiny, která vypadá tímhle způsobem. A když měříme množství makrofágů s železem, kterým říkáme siderofágy, tak těch je tam většinou v okolo 20-30 Ty rengenové a změny vypadají tímhle způsobem. Tohle to je byl nějaký ukrajinský dělník, který jsme si mysleli, že to má po nějakém pádu někam, ale byla to v podstatě vaskulitída eh, eh, anka negativní, která v podstatě postihovala primárně plíce, tady to je rengen, tady to je CT toho samého člověka a tohle je jenom eh, od jiného pacienta to vzorek v podstatě toho, jak vypadá alvolární systém, který je plný krve. Je to situace, kdy vlastně ten člověk je schopen ztratit do plic třeba litr krve a má minom minimálně jenom týzu, takže má v podstatě výraznou, výraznou poruchu dýchání, těžkou hypoxémii a není to úplně vzácná záležitost. Když se podíváme na to, co jsou nejčastější příčiny, tak vidím tady je spousta kardiologů, tak začnu od nich, protože ani ty Čistě kardiologické věci nejsou v zácností. Mitrální vady, zejména stenózy, plicní embolie, různé podoby že My jako pneumologové často vidíme právě jako, jako jako jednu z prvních příznaků. A pak to jsou ty naše, ta naše velká čtyřka záněty, bronchiektázy různého původu, ať už cystická fibroza nebo necystická fibroza, nádory různého typu a pneumonie různého typu. A pak jsou dva typy hm, hemoptýz, které mohou být velké, ale často se těžko dobíráme té etiologie, to jsou kryptogení a pak jsou tam různé formy jatrogenního poškození, které je více či méně zjevné. To hodně zjevné jsou třeba ty kryobiopsie, tohle je odběr obrovského vzorku tkáně s mražením, případně když děláme nějaké biopsie uzlin pod ultrazvukem, tak i to může někdy krvácet, zejména pokud jdeme blízko aorty nebo plicnice. Takže v podstatě i my sami škodíme těm pacientům, někdy škodí něco, co ani při pečlivém vyšetření opakovanými CT analýzami endoskopí až do periferie nenajdeme příčinu. A má se za to, že zhruba 10% kryptogenního hmoty se do dvou let ukáže být jako drobná malignita, která není vidět na CT. Diagnostické přístupy se samozřejmě týkají toho, jestli ten člověk má velké nebo malé krvácení, to dává smysl. A vždycky nám jde o lokalizaci zdroje, zejména pokud to krvácení je velké, masivní, kvantifikace toho, co je a není masivní, je obtížná. Jsou různé učebnice, žádná učebnice z Británie, ze Spojených států, ani z Německa neříká to samé, takže jsou kritéria 200, 500, 600 a to je buď mililitrů za den, za hodinu nebo za půl hodiny, čili v podstatě, když to hodně krvácí, je to masivní, když to krvácí méně, není to masivní, ale to masivní je v podstatě každé krvácení, které je více než 100, 150 ml, které když je najednou a rychle, a není to spojeno s vykašláním, tak ten člověk se může udusit a může zahynout skutečně na, na, na ulušení, nikoli na vykrvácení. Vždycky je potřeba udělat endoskopické vyšetření a vždycky je potřeba udělat nějaké zobrazovací testy. S kyagem hrudníku většinou nestačí, se te hrudník je výrazně lepší. Obecně, když to krvácení je menší, a to je ta hlavní zpráva pro vás, tak jakékoliv krvácení z dýchacích cest není normální. My jsme nezažili nikdy, nikdy pacienta, který by měl jak krvácení, které by znamenalo nějakou srandu. Až na jednu jedinou dámu, která má 10 let kryptogenní obtízu a je to pečlivě vyšetřená s 15 loudou z CT vyšetřeními za sebou prodenými dáma, které je asi 55 let, tak nikoho jiného nemáme. Kdo by krvácel benigně, nic by to neznamenalo. Vždycky to je nějaký problém, který je potřeba diagnostikovat. Čili i malé krvácení je důvod k dořešení minimální nebo ne, maximální doba nejdéle do dvou týdnů. Když ten člověk krvácí hodně, tak tam to pak je otázka skutečně pár vteřin. Vždycky jde o to udržet volné dýchací cesty i za cenu toho, že třeba něco narvete do, když víte, že krvácí trachea, tak to narvete přes tu stenózu, třeba i rouru, jenom do pravé strany a ventilujete napravo. Je to skutečně taková hrozná práce, ten člověk je ve stresu, všude jak samá krev. Kdo to viděl, tak, tak jistě souhlasí, že to je jeden z nejhorších jaksi, symptomů, který může toho člověka přivést třeba na emergenci, to, že to fakt nevíte, co máte dělat dřív. A v podstatě zásadní je uvolnit dýchací cesty a pak se snažit lokalizovat zdroj a zastavit to krvácení. Je, když to krvácí z více míst najednou, pak člověk kdy v podstatě neví, co má dělat. Nejhorší je, když je to nový pacient pro vás, nevíte, co mu je, netušíte zdali, to je terminální malignita, nebo někdo, kdo se prostě předávkoval nějakými drogami, které vedou ke krvácení, nebo nějaká terminální forma krevní malignity, to všechno může se projevovat podobným způsobem. Terapie, to se týká toho těžkého krvácení, tak tam máme mnoho možností. Pro nás je samozřejmě nejdůležitější udržet volné dýchací cesty, čili děláme intubaci a to, jestli je selektivní nesmňa, nebo neselektivní, prostě na té jípce se to někam narve, zkouší se odsávat na, na naslepo, pak endoskopem tenkým. Máme endoskopy jednorázové, které máme na jípce nebo na všech našich chybkách. Je to někdy skutečně velmi dramatické. Snažíme se používat balonové katedry, když to jde, a pak děláme ty endoskopické výkony. Tady je tohle je laser, tohle je kauter, tohle je kryo, které máme moc rádi, a tohle to je Argonový Beamer, který moc chceme a zatím nám ještě pan ředitel nekoupil. Tady to je věc, která se dělá v Motole v Brně, v Hradci velmi dobře. Je samozřejmě ještě spousta dalších míst, a ty tři, co jsem jmenoval, tak ty mají hodně pacientů. Embolizační léčba, která má svoje úskalí. Někdy ty pacienti můžou mít velké problémy s páteří, když se to udělá špatně a neskušeně, ale když se to dělá dobře, tak to dokáže úplné divy a obrovská hemotýza, když je lokalizovaná a máte endoskopicky jasné místo, odkud to krvácí, tak ten vazografista, pokud najde všechny bronchiální vysokotlaké přívody, tak se za dvě hodiny je hotovo, už to nekrvácí, pacienty v pořádku. Resekce se dělá samozřejmě jenom někdy, když není zbytí a jste si jistí, že to krvácí z konkrétního místa. No a radioterapie se dělá u třeba chronických dlouhodobých vykašlávání krve, třeba jako nejenom zevní, ale třeba vnitřní brachyterapie při tumorech, trachej či dalších oblastech. Já jsem jenom chtěl ukázat vám reálné pacienty a vím, že mám jen už málo času, tak já to zrychlím. Máme tady čtyři a nemocné, to jsem vzal reálné pacienty 18, 10. čili v pondělí jsme měli u nás na klinice 140 lidí, se u nás myhlo a z toho 29 leží na odděleních, na JIPC, na standardu dohromady a ty ostatní jsou v různých těch poradnách, endoskopích, akutních ambulancích. Z toho jenom 4 pacienti měli jenom týzu. Čili to ukazuje, že to není projekt, který má každý člověk na pneumologii nebo na interně. Je to vzácný projekt z, těch, z té velké pětky naší, kde je bolest na hrudi, kašel, e Dušnost, spůtům a tak dále, tak z toho je v podstatě hemotýza to nejzácnější. Ale když to je, tak vždycky to znamená něco vážného. Všechny čtyři případy vám takhle velmi krátce ukážu. První, pan Zdeněk, ten přišel s tím, že dva týdny vykašlával hleny a jeho praktik byl, byl velmi jako, že se toho bál, posílal do nemocnice a on nechtěl to je takový trošku své který má tracheostomii, protože byl po operaci karcinum laringu a to je vylečeno před mnoha lety, je diabetik a trošku neposlouchá takový kuřák, který nedělá nic, co my chceme, dělá všechno, o co on chce. No a tu krev považovala za normální kuřáckou krev, což jako samozřejmě není vůbec pravda. Měl horší dech, hrudní diskomfort, subfebrilie a byl hodně unavený. Takže nakonec výsledkem bylo analýza těchto materiálů přinesla jasné rozhodnutí, že se jedná o poměrně těžkou aspektovou tracheobronchitídu, která krásně zareagovala na výfend. Další pacient, jenom o něco málo odlišného věku, který má těžké IHDK, opakované amputace na jedné noze, hrozící na druhé, těžký chopen, také moc neposlouchá, co se mu říká, tak ten vykašlával <coughs> hodně hlenu e nevíme, jak dlouho, on říkal, že zkrátka to už je dlouho a že to nikomu neřekl, protože nechtěli jít do nemocnice. Bylo to vykašlávání drobných kapek čisté krve a bylo to často samo, ale někdy v hlenu jako takové stopy hlenové, čili ani když je v hlenu takové, jaksi, ne, takové pruhy toho, té krve, to není normální. Tady vidíte jednoznačně, my jsme zpočátku mysleli na nádor, ale pak se zjistilo, že všechno svědčí spíše pro nějakou mykotickou či jinou patologii. Bohužel jsme nenašli ani jeden důkaz mykotického postižení, ať už antigení, protilátkový, a výplachy byly negativní, ale pořád nám to přijde jako nějaký aspergilový útvar s bronchiolitidou, která tady není vidět, ale je tam v tom laloku, takže je na velké léčbě antibiotiky vorikonazolem a pokud se to nezmenší, tak mu to zresekujeme. Takže přesně není jasné, co, o, co, o co se jedná, ale je to také pacient s běžnou hemoktízou. Další pacient, to je důkaz toho, že vaskulitída, a Anka negativní, které skutečně moc nemáme rádi, protože dlouho nevíme, co to je, může mít jako první projev to, že ten člověk má, má kašel, hemoptýzu, ten člověk měl typické projevy difuzní alvární hemoragie, on se v podstatě progresivně zadýchával, neměl horečky, ale pět týdnů vykašlával občas trošku čisté krve a neměl vůbec nic, normální lidviny, normální oční pozadí, žádné patologické známky kdekoliv, až během pobytu u nás, a to u nás ležel asi tři, 4, pět, 6 dní, tak až na konci toho všeho, před několika dny, se mu vysela na jednou takováhle zvláštní eh, kožní eh, léze, která z ukázala typickou eh, vaskulitídu se ozinofily. Eh, je lečen pouze steroidů od včerejška na radu našich reumatologů, eh, Nicméně je to jenom jeden z mnoha pacientů, kteří tyto denzity typu mléčného skla, které moc nejsou vidět ani na tom rengenu. Ten rengen nevypadá tak strašně jako ten pán, který měl saturaci asi 80, když přišel a vlastně zdá se, že skutečně krvácel, dlouhodobě krvácel do plic při difuzní alorální hemoragii. Sidrofágy byly u něj asi ve 35%, čili splnili kritéria pro dach. A poslední je pán z podobného věku, je to člověk, který byl operovaný pro, pro nádor plic, dlaždice buněčný, který byl, je krásně v remisi už mnoho let, či zdá se, že je vyléčen, má refluxní chorobu, hypertenzi a také vůbec neposlouchá to, co se mu řekne. A měl opakované infekce dýchacích cest a dva roky vykašlává krev a považoval to za normální. Jeho lékaři v Pardubické nemocnici to nepovažovali za normální. Když jsme měli místo, tak k nám poslali, zjistili jsme, že je tam v podstatě bronchopleurální píštěl v místě, kde už nádor není ale ty, ty, změny zánětlivé vedly k tomu, že ten člověk v podstatě má na několika místech proděravený dlouhý pahýl, široký a z toho krvácí z sliznice. Není to recidiva tumoru, ale také to je něco, co se musí řešit a za jeden nebo dva týdny má operaci pahýlu, by se mu zkrátí pahýl, vyřeší se, tomu, se mu ta zbytková rutina, aby neměl ani záněty, ani vykašlávání krve. Takže závěrem je potřeba říct, že každá hemoptýza je důležitá že vždycky je dobré se pídit po tom, co je, co je zač, co je příčinou, pro masivní hemotýzu existuje jasný, jasný imperativ, udržet průchodnost dýchacích cest, lokalizovat to místo a zastavit to, jakkoliv to jde. A když je to mírnější hemotýza, tak prostě býti obezřetný a vždycky se pídit po příčinách. Čili neexistuje normální hemotýza, vždycky to je nutné došetřit a často diagnostika a terapie jdou v ruku v ruce. Moc děkuji. Děkujeme za přednášku a máme prostor pro

já bych to tam poslal hned, protože se může stát, že ta infekce je v terénu embolizace, nebo ta, ter ta infekce je v terénu tumoru, ta infekce je v terénu nějakého postižení, které není třeba jenom obyčejná bakteriální věc. Prostě to vykašlávání krve je natolik alarmující, že když ho tam pošlete, pokud máte pneumol, který sama kooperuje, je to kamaráda, se s ním domluvit. Pokud je to někdo, s kým se nedomluvíte, tak to třeba řešte způsobem, jak jste říkal, ale většinou bych to řešil tak, že prostě pneumonie může být spojena s nějakým drobným narůžovělým spůtem nebo selhávání levé komory. Ale jakmile už to je skutečně krev, tak to vždycky je dobré došetřit. Máme i případy lidí, kteří mají třeba krvácení z mandlí, kde je nádor, který jsme přehlédli, dlouho jsme ho neviděli u člověka, který měl spánkovou apnoji. Pak máme pacienty, kteří mají těsně nad laringem nebo pod ním tumory. To prostě bohužel je docela častá věc, nebo tumory v oblasti dolní části dutiny ústní, kam ani my, ani třeba stomatologové nedohlednou. A to všechno se může projevovat tímhle způsobem. Jo? Čili bohužel, je-li to, je to člověk v rizikovém věku s kouřením, tak bych byl vždycky pro to rošetřit. To Chápu, když má akutní horečku, tak se třeba týden lačí antibiotiky a dá se mu rada, jakmile to zmizí OK, ještě se mi ukažte, když to nebude zmizet, bude to trvat, tak bych ho poslal někam k někomu lucidnímu, kdo zařídí, že se mu v čase třeba po po antibiotické terapii, po těch deseti dnech udělá třeba CT, eh, jakmile to bude pokračovat, tak to úplně zmizí, tak bych ho třeba aspoň rengenem zkontroloval v čase za měsíc. Jo. Je to prostě taková kreativita, každý pacient je jiný, to víte sami. Tak já omlouvám, tlačí nás čas, pokud není nějaká urgentní otázka, tak moc děkuju a poprosím paní doktorku eh, Hoznauerovou z nemocnice v Praze, která nám přednese přednášku, je to tuberkulóza, pneumonie nebo nádor? Dobrý den, já moc děkuji za pozvání na dnešní uh, kongres. Velice si toho vážím. Doufám, že v tomto tématu, které by vydalo na tři samostatné přednášky, si každý z vás něco najde, jak mladí kolegové, tak zkušenější. Uh, abych začala tím, co u nás často slýchají kolegové internisti a bočák máte. Tím bych hrozně chtěla apelovat na to, abyste jako internisti nepoužívali jenom předozadní snímky, protože je tam hrozně důležitá ta 3D perspektiva, která se těmi bočními snímky může dostat. Když se na ty snímky podíváte, na tom prvním vidíte pacientku se zavedením hrudním drénem, takhle ze předu to vypadá celkem OK, ale na bočním snímku dole vidíte, že ta plíce je nerozvinutá. Čili v tenhle ten moment by bylo chybou vytáhnout u ní hrudní drenáž. Pacientka na druhém snímku, předozadní jasně pneumonie, spodní zastření, pokud se podíváme na bočák, vidíme, že to postižení ve skutečnosti se vůbec netýká celé té plíce, ale ta zadní strana je uh, ta zadní strana je relativně čistá. Zároveň uh, tady u té první pacientky, ještě když se podíváte na tom předozadním snímku, vždycky máte kopuly bránice, za kterou se může skrývat poměrně velká část té plíce, ve které klidně může být difuzní alveolární hemogaragie, může tam být nádor, může tam být pneumonie, která potom není vlastně diferencovaná tím, že nemáme ten boční snímek. Uh, jak se dostat k pneumonii? Myslím si, že mnoho z vás potkává pacienty s pneumonii, že je zvládnete odhadnout podle základní anamnézy, že potom přistupujete automaticky k nějakým zobrazovacím metodám. Z nich nejčastější je teda rentgenový snímek, na kterém je patrné nějaké zastření, tady v tom případě v těch dolních plicních polí. A pak v rámci doporučených postupů je spousta různých možností, jak diferenciálně diagnosticky určit uh, daného patogena. Uh, některá literatura urádí výtěry z krku, ty jsou řekněme, takové jako lehce obsolentní, spíš se používají u dětí než u dospělých, protože ve většině případů nevedou k zachycení toho patogena z těch dýchacích cest, z těch dolních dýchacích cest. Většinou vykultivujete buď něco, co je v krku přímo, nebo velmi často nějaké, nějakou běžnou foru, vlastně dutiny ústní. Uh, něco jiného už je potom sputum, které zejména v případě, že, sn že se snažíte jako diferencovat pacienta, který má podezření na tuberkulózu, tak přichází velmi ke, své, uh, ke svému využití. Uh, základní potom by mělo být u každého pacienta s pneumoní na snímku odebrání antigenů v moči tam můžeme vlastně zjistit buď antigen legionelový nebo pneumokokový, což nám zejména v případě legionely zásadním způsobem změní tu terapii, protože většinou nečekáme na to, jako pneumologové nutně, jaké agent tam vyjde, protože i z různých studií vychází, že i při odběru sputa pouze v 50% my jsme schopni zjistit, jaký patogen tam je. Tím pádem empiricky nasazujeme antibiotickou léčbu a Potom právě třeba antigen legionelový v moči nám ji může kompletně změnit a je to důležité, abychom třeba v případě těchto, těchto agresivnějších patogenů si byli jistí, že teda léčíme skutečně to, co tam je. Uh, pak tady mám pneumosken, který uh, nevím, jestli. Uh, Používáte ve své praxi, je to vlastně serologická diagnostika z krve, která se zaměřuje uh, i na takové ty atypické patogeny jako chlamidie, mykoplazmata. Hodně ke svému slovu přichází třeba u mladých lidí, u takových těch walking pneumonii, kdy je máte přeléčené nějakou základní uh, terapii, oni pořád přichází s příznaky, pořád se necítí dobře a zejména u nich tyhle ty atypické patogeny se velmi často vyskytují a tímhle tím je vlastně velmi jednoduše můžete zachytit bronchoskopie jako poslední varianta je uh, něco, co je takové poměrně agresivní, nicméně uh, někdy se nedaří vlastně žádným způsobem zachytit ten daný patogen, který tam máme a jednou z možností je použít teda bronchoalveolární laváš a z ní vykultivovat. Uh, nicméně není to nic, co by se používalo rutině u těch pacientů, ale může to být nápomocné třeba u pacientů ventilovaných, kde uh, vlastně přímo přes ten ventilátor je možné v případě třeba různých nosokomiálních infekcí se teda dobrat k tomu danému agens. Tak, tuberkulóza. Anamnesticky uh, si myslím, že potkáváte uh, na svých uh, ambulancích, přímových, akutních, zejména pacienty, kteří jsou sociálně slabší, mývají chudý fyzikální nález. Na zobrazovacích metodách se popisuje jakýsi typický nález, ale čím dál častěji docházíme k tomu, že teda ten nález úplně typický nevždy je. Tady nicméně jsem vybrala takový pěkný, kde vidíte vlastně kavitu v tom horním plicním poli, zároveň je tam difúzně občas takové nějaké zastření. Tady hlavním diagnostickým technikou je vlastně použití toho sputa, kdy nejrychleji se k té diagnostice dostanete buď tak, že pošlete to sputum na mikroskopickou uh, vlastně diagnostiku, kdy přímo jsou zachytitelné po barvení cílný zen ty acidoresistentní tyčky. Případně druhá nejrychlejší varianta je použití PCR. Některé laboratoře nicméně uh, sbírají vzorky jakoby komplexně, takže třeba tu PCR diagnostiku dělají jenom jednou týdně. My u nás v nemocnici to obcházíme tím, že jim napíšeme, aby poslali generezistence což je donutí udělat to PCR a my zároveň rovnou víme, jestli ten pacient je multiresistentní. Protože věřím tomu, že ve svých nemocnicích nemáte dostatek prostoru na to, abyste tam čekali 14 dní na to, že tam máte teda zaizolovaného pacienta jako suspektní tuberkulózu, která vám třeba zrovna v ten moment nevyšla mikroskopicky pozitivní. Zároveň ta mikroskopická pozitivita je důležitá z toho důvodu, že takový pacient je vysoce infekční. Uh, oproti třeba té pozitivitě z PCR. Uh, sputum se dále... Šetří kultivačně mikobakterie jsou mrchy, kterým trvá velmi dlouho, než se nějakým způsobem uh, rozmnoží. Takže ten kultivační výsledek máte až za 6 týdnů. Zase nikdo z nás nechce čekat s pacientem 6 týdnů, jestli náhodou tu tuberkulózu má nebo ne, i když věřím, že pro některé naše typické pacienty na tuberkulózním oddělení je to příjemné čekání. Uh, techniky, které se používají dál, Quantiferon Mantu. Uh, často jsem to viděla, nebo od kolegů z pracovišť interních slýchám, že to posílají jako rutinní diagnostiku. Ani mantutest, ani kvantiferon nepatří do té rutinní diagnostiky tuberkulózy. Spíš uh, to podává jakousi informaci o tom, jestli ten pacient tuberkulózu prodělal. Kvantiferon uh, zároveň a mantutest se často používají ve chvíli, kdy chceme zjistit třeba latentní tuberkulózu, u někoho před transplantací, před podáním biologické léčby, ale z hlediska vyslovení toho podezření na aktivní tuberkulózu, to není hlavním diagnostickým nástrojem. U pacientů, u kterých nevychází tak nějak. Nic a nechceme čekat na kultivaci, zase je možnost bronchoskopie. Uh, vlastně s přímým odběrem z bronchoalveolární laváří a tam odtud pomocí PCR nebo, nebo mikroskopie zjištění teda té bakteriální infekce. A jako takovou specialitu tady mám BK v moči, což je vlastně v případě, že předpokládáme, že by tam mohlo být postižení miliární, tím pádem nějaké postižení ledviné. takže do jisté míry se vám může stát, že i přesto, že pacient nevíde mikroskopicky, Čekáte na kultivaci, tak vám může být BK v moči a tím pádem taky máte diagnózu, i přestože jste ji primárně neměli. Nádorová onemocnění, anamnesticky u kuřáků, ale může se vyskytnout i u nekuřáků. Zase typicky jsou zobrazovací metody. Tady já jsem našla takové jako subtilní ložisko. Může se vám samozřejmě stát, že najdete něco, co je výrazné na tom zadopředním snímku. Nevýhodou plicních tumorů je, že oni se rádi schovávají v hilech, které mohou být různě výrazné v rámci toho snímku, takže ne vždycky ten snímek je na ně úplně specifický. E, nicméně, pokud se to ložisko najde, vždycky je otázkou, jestli ho můžeme dále oddiagnostikovat pomocí bronchoskopie, čili je z něj možné nějakým způsobem odebrat vzorek, což se týká hlavně teda těch ložisek, které jsou někde třeba centrálně uložené. Nicméně tu bronchoskopii jako takovou by měl mít každý pacient, abychom prostě viděli ten endobronchiální nález, jestli tam není možné něco odebrat. Další variantou třeba u periferních ložisek v zásadě bez naze ověřit je teda resekce, ze které se potom posílá histopatologický nález. Někdy můžou být nápomocné i metody cytologické opět z bronchoalveolární laváže. A pak kolegové mladí mi rádi říkají, že po, ne, po nich házím tady nějaký jako NSE pro GRP, EGFR, PDL, jedná co, cože to mají vlastně odebrat a proč. Uh, NSE a pro GRP jsou tumormarkry podobně, jako určitě znáte spoustu různých jiných tumormárků uh, ze svých specializací. Uh, jejich výhodou je, že jsou poměrně specifické pro malobuněčný nádor, zejména třeba v hladinách nad 200, pokud se bavíme o pro GRP. A pokud máme ložisko, které třeba jako tohle nemusí být úplně dobře, uh, dobře vyoptovatelné, tak je velmi jednoduše možné zkusit odebrat NSE pro GRP. Pokud budou negativní, můžeme... Ne, nebo nemůžeme si být jistí, ale uh, třeba v ten moment nám to nemusí nutně ukazovat na ten malobuněčný nádor, který často i v této drobné fázi jako na tom snímku, může už být někde dále v tom uh, organismu rozesetý. EGFR a PDL1 jsou uh, přímo hm, jsou markery, které následně odebíráme přímo v rámci toho histopatologického vyšetření a ovlivňují hlavně tu následující terapii toho onemocnění. Já bych vám ráda na uh, čtyřech kazuistikách ukázala, co všechno se může stát, pokud nebudeme dostatečně vzdělaní v pneumologii. Kazuistiky jsou převzaté z různých interních oddělení. Uh, nebo tady konkrétně vidíte i případ od praktika. Uh, je to, myslím si, že je to jako hodně složité občas diferencovat i pro pneumologa, nebo jako nepomýšlet na to první, co by mu jako strašně dobře sedělo do toho, co by chtěl. Tady vidíte pacientku, která je na 20 let, je to kuřačka, s tímto snímkem přišla praktikovi, kdy měla typické uh, projevy nějaké, nějaké pravostrané pneumonie. To bylo teda uh, v průběhu srpna roku 2021. Jak vidíte, k to měla nějaké zánětlivé parametry, bodles v zádech, rentgenový nález. Uh, byla přeléčená u toho, u toho praktického lékaře, nicméně ty obtíže nějakým způsobem přetrvávaly, takže praktický lékař ji teda odeslal k nám, kde tohle je první snímek a zároveň snímek, který nebyl bez žádné dynamiky v týdenním odstupu. Pacientka ve chvíli, kdy přišla k nám, tak neměla už vysoké zánětlivé parametry. My jsme ji dále nepřeléčovali, jenom jsme jí udělali rentgenologickou kontrolu a dalším postupem teda ve chvíli, kdy ta jako teoreticky si myslím, že část pneumologů by si řekla, je to dobrý, nějak to zmizlo, tak počkám prostě, co se bude dít. Jenže uh, pacientka měla stále klinické příznaky, které neustupovaly. Tím pádem to bylo takové jako podezřelé, takže my jsme teda kromě jiného uh, indikovali CT angiologické vyšetření vzhledem k nějaké mírné elevaci d dimeru asi na 12, kde kromě toho, že vyšel teda pravostraný embolus, příliš rozsáhlý, tak se taky ukázalo v rámci rekonstrukce parenchymu ložisko které v podstatě na tom vstupním rentgenu žádným způsobem nebylo vidět. Následovala bronchoskopie, z jejíž záběr vidíte tady. Tohle je v podstatě kompletně obturovaný bronchus nádorem. Sonožil, které teda vyloučilo nějaké, nějakou trombembolizaci z, z, toho systému. CT přicha bylo bez nálezu, nádorové markry byly nízké a trombofilní mutace vyšly negativní, s tím, že teda finální diagnóza byl neuroendokrinní tumor, který z daného odběru odpovídal karcinoidu, protože nám se podařilo z toho kousek uštípnout. Zároveň jsme pacientce málem pak vylili půlku jejího krevního oběhu do plic, což nebylo úplně dobrý. Ale podařilo se to teda zastavit, tahle ta akutní komplikace. Tam vidíte, že ten nádor je poměrně hodně vaskularizovaný, což pan, pan doktor Koblíšek říkal, že u těch nádorů je to časté je a tím pádem i je velmi s velkou opatrností do něčeho takového štípat. E, finální diagnozu, jestli tam náhodou není nějaký podíl jiného tumoru, třeba malobuněčného, zatím nemáme, protože není finalizovaná ta histologie. Nicméně celková doba od té diagnozy, kdy poprvé ta pacientka přišla s nějakými příznaky, byly dva měsíce. E, což třeba v případě, že by to byl malobuněčný tumor, může být klíčové období, kdy už ten nádor jako takový může někde zakládat další metastázy. A druhá pacientka je 39-letá pacientka, nekuřačka s nějakou lehkou alergií, která nebyla nikdy exponována pilům, eh, nějakým jako takovým těm našim problematickým eh, prostředím. A od dubna letošního roku byla léčená na covidovou pneumonii. Eh, začínala teda jako kašel, a gastrointestinální příznaky, byla vyloučená plicní embolie, s tím teda byla hospitalizována na 10 dní, následně v podstatě to samé se opakovalo v květnu a potom v červenci přichází k nám na, na ambulanci s tím, že má suspektní fibrozu, jako postcovidové postižení. Tady vidíte na tom snímku v těch spodních plicních polích takové taková jako sypání trošku, kdy Není vyloučeno, že takhle nějak může na tom snímku ta, ta fibrozní změna vypadat. Nám přišlo zvláštní, že nikoho nezaujalo, byť je to teda v rámci COVIDu, že pacientka měla izolovanou elevaci AST a LT na 10x. COVID sice tyhle ty laboratorní parametry jakýmsi způsobem elevuje, může i na 10x, ale pokud to neklesá. Je to, je to, takové prostě, bylo to podezřelé, takže už v ten moment jsme si říkali, že se možná nepotýkáme jenom s klasickou postcovidovou přestavbou. Zároveň sonobyřicha ukázalo hepatopatii, charakteru steatózy, z, br z bronchoskopy a transbronchiální biopsie teda nevyšlo nic. Odesílali jsme vzhledem k, těm, k tomu nálezu na játrech autoimunitní onemocnění s tím, že tam to může být částečně překryté tím, že pacientka samozřejmě během té covidové pneumonie absolvovala velké množství kortikoidní terapie, takže nemůžeme očekávat, že nám to nutně vyjde nějakým způsobem změněné. Uh, co nás překvapilo, by, bylo, že protilátky na covid, ty N-spiky, které se používají jako vlastně kritérium toho prodělaného covidu, byly negativní. A následně jsme zpětně zjistili, že pacientka během obou hospitalizací byla opakovaně negativní jak PCR, tak antigenem. Uh, Čili zavolali jsme hepatologům, ty si řekli, že by to mohla být bilozonová choroba, že máme nabrat železa, cerulop, ceruloplazmín a tahle ta kritéria, a revmatologům, kteří říkali, že by to teda mohla být suspektní polymyozitída. na pacientka byla po pěti měsících od své covidové pneumonie předána jako polymiozitýda s, s, s pozitivitou je o jedna na postižením svalů a plic na revmatologii, kde revmatolog je už to nějakým způsobem zvládli. Takže ani v době covidové, co vypadá jako covid, není covid vždy, tak, třetí pacient je 60-letý kuřák, takový uh, z, z, podobného zázemí, jako tady bylo přede mnou uváděno, moc neužívá, ale jaký moc je nechce užívat, k lékařům moc nechodí a vždycky, až když má zásadní problém, tak k ním dorazí. Jediné, co že se teda nechal očkovat na COVID, protože vzhledem ke svému chopence trochu jako bojí, že by ho to mohlo špatně, uh, špatně vzít. Když se kouknete na ten snímek, tady jsou uh, takové jako vrcholové změny, zároveň noční poty, hemoptýza, febrilie. to si tak už na té ambulanci říkáte, že by to mohla být uh, tuberkulóza. Nicméně, my jsme udělali CT hrudníku, tady jsem teda použila ten uh, frontální snímek, kdy vidíte, že tady v tom horním poli je taková obrovská kavita s nějakým uh, doplňkovým zánětlivým procesem. Uh, COVID PCR bylo negativní a provedli jsme teda uh, vyšetření na tuberkulózu, jak mikroskopicky ze sputa tak následně i bronchoskopicky. Nicméně pacient vyšel negativní a je to pouze v vozovkách absolující pneumonie, levostrana v terénu teda chronického emfizému. Uh, BK negativní. Nicméně třeba takového pacienta bych já osobně na začátku uh, klidně zaizolovala, říkala bych si teda, že tu tuberkulózu má a byla bych hodně opatrná s tím, uh, jestli, jestli teda nakonec má nebo nemá, ale poměrně ve chvíli, kdy to odeberete z té bronchoskopie a vypláchnete tam někde ten, ten hlen z toho poblíž, poblíž té kavity, tak si můžete být relativně jistí, že tam teda nic nevíde stran tuberkulózy. Tak poslední je pacient, který, uh, který má let, je lety, to kuřák, Uh, s nějakými takovými komorbiditami typickými uh, pro tento věk, trošku kardiák, není ničemu exponovaný z nějakých. Uh závažných látek, které by mohly vytvářet plicní postižení je očkován a v září ho teda praktička odesílá k nám na interní kliniku pro minerálovou disbalanci, kterou ten pacient nějakým významným způsobem nepociťuje. Uh, nicméně to, co ho nejvíc trápí je, že mu otekly nohy a v posledním týdnu taky obličeje, ale není si úplně jistý, jestli tam nebyla nějaká jako chyba stran uh, alergizujícího uh, alergizující medikace nebo uh, nějaké potraviny. Na interní klinice ho teda překládají na IP, kde poměrně uh, extenzivně substituují kálium uh, jak kalnorbinem, tak teda intravenózně, nicméně nic zásadního se neděje. Když se kouknete na ten snímek, On nevypadá jako v zásadě nijak špatně. Uh, kolegové ho udělali v rámci diferenciální diagnostiky. Jediné, co i třeba radiologové popisovali, je, že je tam takový jako nepřehledný ten pravý hilus. Nepřehledný pravý hilus může znamenat dosti ledacost, takže uh, v celku správně bylo následně zvoleno uh, CT hrudníku, kromě jiného, a vzhledem k tomu, že uh, hypokalémie může být jako způsobená nějakými endokrinologickými záležitostmi, tak i CT mozku. Na CT mozku to nicméně bylo bez nálezu, protože problém je v hrudníku, kdy vidíte tady vlastně po kraji toho hylu, že je někotkáňová struktura, zároveň byl teda výrazně elevovaný kortizol v moči, takže finální diagnozou pacienta byl malobuněční karcinom hilu uh, se syndromem horní duté žíly, to způsobilo ty otoky uh, v tom obeči a paraneoplastický kušingův syndrom při ektopické produkci teda, s tím, že v podstatě ve finále ten pacient vůbec nepřišel s žádnými plicními příznaky, takže bohužel na ty plicní diagnozy musíme pomýšlet i ve chvíli, kdy ten pacient se nejeví Plicní. Závěrem bych ráda řekla, že boční snímky nám dávají důležitou 3D perspektivu. Při diagnostice pneumonie je dobré využívat zejména nástroje, které nám mění klíčovým způsobem terapii. Nejrychlejším ověřením tuberkulózy je teda mikroskopické potvrzení, následně PCR. Nádory plic jsou stále ošemetnou diagnózou, ať už tak, že se můžou teda manifestovat jako úplně jiná onemocnění, nebo tak, že je primárně na ně vůbec nepomýšlíme. A Vždycky je důležité pomýšlet i na méně pravděpodobné závěry. Já moc krát děkuji za pozornost. Takže děkujeme, paní doktorce. Máme čas na jednu, maximálně dvě krátké otázky, jestli se chcete zeptat někdo. Kolegyně řekla všechno naprosto jasně. Žádná otázka není. Takže děkuji ještě jednou. A já poprosím pana doktora Sedláka o přednášku o ultrazvuku, který nevidí do plic, takže ho teda na hrudník vlastně vůbec nepotřebuje. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych rád tedy vám přednesl takový rychlo vhled do toho, jak lze nebo nelze použít ultrazvuk v oblasti hrudníku. Jak jistě víte, tak Každý obor vnitřního lékařství si postupně nějakým způsobem našel cestu k ultrazvuku. Udělali jsme to i my, pneumologové, když jsme zjistili, že to je dobrá hračka a přestali jsme číst renomované učebnici, která je jinak skvělá, ale v Harrisnově učebnici interní medicíny je nenapsáno, že na vyšetření plic se ultrazvuk nehodí, protože tam je hodně vzduchu a samozřejmě vzduch ultrazvukem vidět není. Tahle přednášku berte prosím jako takový možná návod, jak rychle a dobře začít na svém oddělení s ultrazvukem, protože první, co musíte udělat, je umluvit svého primáře, aby vám nějaký přístroj nebo čas na nějakém přístroji zapůjčil a pak si ho vzít do ruky při té základní proceduře, která je hodně častá, to je obyčejná pleurální funkce, kterou by měl mít každý internista a není nic našího, než si ultrazvukem najít místo k funkci. My k jsme ještě před takovými deseti lety to dělali jenom pomocí snímku a fyzikálního vyšetření. Dneska už samozřejmě z forenzních jiných důvodů by to neobstálo a už to děláme taky pod ultrazvukovou navigací. Ale tohle je cesta, jak se té metody nebát a jak rozhodně začít. Základní výhody použití ultrazvuku pro klinickou praxi jsou ty, že to je naprosto neinvazivní, jednoduchá, levná, kdykoliv opakovatelná metoda, nákladově rozhodně efektivní. A jakmile si tu metodu ošaháte, tak zjistíte, že vám vlastně může pomoci i při některých náročnějších věcech, které jsou do určité míry riskantní, jako jsou především kanilace, různé drenáže a časem i biopsy. My oproti radiologovi máme jednu výhodu. Radiolog má vlastně jednu výhodu celý život, protože celý život někdo o něco prosí. To my musíme ho prosit, takže občas je to nepříjemné. My máme tu výhodu, že známe klinická data nemocného a to, co vidíme na ultrazvuku, můžeme spojit s tím, co už o tom pacientovi víme. Nemusíme nikoho prosit, nikoho nikam vozit a v reálném čase můžeme ten fyzikální nález, který o pacientovi víme, konfrontovat s tím nálezem na ultrazvuku. Náš původní ultrazvukový přístroj z roku 2008 vypadal dosti komplikovaně, ale my sami jsme zjistili, že nemusíme ovládat všechny čudlíky v raketoplánu, že stačí se chytnout v podstatě jenom přiblížení, oddálení a zvýšení sitosti kontrastu toho obrazu, čili dvou jednoduchých čudlíků a v podstatě si s tím pomůžem taky. Ten, kdo s tím začne dneska, má obrovskou výhodu, protože zatímco my jsme začínali s touhle velkou hrůzou, tak dneska máte k dispozici za pár peněz superlevné a velmi dobře fungující, dokonce bezdrátové ultrazvukové sondy, které si připojíte k vašemu mobilnímu telefonu a velmi kvalitní zobrazení můžete mít v kapse svého pláště, což za nás nebylo. V oblasti hrudníku můžeme vidět, Skutečně mnoho věcí. Samozřejmě na vyšetření měkkých tkání je to suverénní metoda. Když je pleurální výpotek, fajn, tak kutinu ultrasuk vidí také dobře, ale já vám ukážu, že umíme velmi dobře vidět taky do plic, jakkoliv jsou vzdušné. Tak když jsou nemocné, tak tam zpravidla vzduch nebývá. Je tam nějaký problém, který právě na ultrazvuku dobře vidíme. Můžeme dobře hodnotit dokonce bránici a parézu bránice ale moje přednáška vzhledem k nedostatku času se bude věnovat těm čtyřem základním věcem, který by si mohl každý internista a či osvojit. A to je teda diagnostika pleurálního syndromu, nějaké diagnostika nějaké změn v oblasti plicního interstici, ať už jsou způsobené srdečním selháním nebo nějakou fibrozou plic nebo covidem, čímkoliv. Pak bychom se zamysleli nad diferenciální diagnostikou dušnosti a pokud se zbyde čas, také něco o navigacích ultrazvukem při různých intervencích. Pleurální syndrom je tedy to, co bychom mohli použít jako první indikaci provedení ultrazvuku. Výhodou ultrazvuku je, že má 100% citlivost a odhalí skutečně i malé množství tekutiny. Nejenom, že odhalí malé množství tekutiny oproti rengenu, kde třeba, když máte utopený kostofrenický úhel, z je to 200 ml, když už není ta bránice diferencovaná, je, tak je to zhruba 500 ml tekutiny. Tím ultrazvukem můžete kvantifikovat objem té tekutiny poměrně dobře. U ležícího je, můžete i malý objem výpotku hodnotit, když se podíváte subchondrálně, takhle pod žeberní oblouk, nebo když to je nemobilní pacient, třeba na ventilátoru, tak z té za zadní axilární čáru, z té zadní zóně, krásně můžete vidět atelektatický dolní lalok a zde pleurální tekutinu. Ale samozřejmě my většinou vyšetřujeme živé chodící pacienti, kteří si jsou schopni sednout a pak velmi dobře a jednoduše můžete posoudit objem výpotku a také jeho charakter. Hypoechogenní výpotek u srdečního selhání má černou barvu, která je podobná barvě třeba žlučové, žluči, ve žlučovém měchýři nebo nebo barvě krve v cévách. Naopak hyperechogenní výpotek, který připomíná někdy i, sněhovou bouři, jak tam ty vločky toho fibrinu se pohybují, ten, ten, je také velmi dobře poznat. A také poznáte to, že se vám prostý pleurální výpotek časem u zápalu plic mění na septovaný pleurální prostor, kde už je do tuého a je potřeba zavést hrudní drén. A to také poznáte během pár vteřin a můžete rychle stratifikovat tu péči o toho pacienta. Odhad množství výpotku se dá spočítat, jsou na to různé vzorce, úplně ale nejjednodušší je změřit separaci listů pleury a vynásobit dvěma, dostanete zhruba nějaký objem výpotku. My ho celkem nepotřebujeme ten objem většinou znát, spíš jestli jde o malý anebo významný výpotek. Ultrazvuk nám také krásně odliší výpotek od atelektázy, kdy na rengenu, aspoň z počátku, ta atelektáza se nemusí ještě projevovat přetažením středočárových struktur na směrem k té atelektáze přiložením sondy na hrudník okamžitě vidíte, jestli je tam tekutina ta nebo naopak konsolidovaná plicní tkáň. Časem s tím ultrazvukem, když budete zacházet, tak vás bude třeba zajímat, jak vypadá ultrazvuk u pacienta, kteří, kterého přivezou dušného a myslíte si, že by to mohlo být srdeční selhání. Zjistíte, že třeba nemá výpotek, ale má zvláštní fenomény, které říkáme belinie, ukážu za chvilku. Také je to, ten obraz je tak typický, že během Pěti, sedmi vteřin rozpoznáte, že se tam u toho pacienta něco děje. Za normálních okolností, když je vzdušná plíce, totiž vidíte takový obraz tzv. alinií, Zde vidíte stína jedno, stín jednoho, druhého žebra. Zde stín pleury, která se hýbe nahoru a dolů s tím, jak probíhá pohyb plíce při dýchání. A tenhle ten signál té pleury se dále znásobuje. Jsou takzvané reverbační signály. Tohle je zdravá vzdušná plíce když se něco v té plíci děje, tak jako je například městnání nebo počínající zápal plic, tak se zkrátka plicní interstitium naplní tekutinou a to zvláštně distribuje ten ultrazvukový nález takže se celým obrazem toho ultrazvuku prostupují takové vertikální stíny, které se hýbou s dýcháním a setřou ten obraz těch aliny. Takhle nějak to vypadá, a to bývá typický nález například pro srdeční selhání. Když to je to unilaterální nález, tak to je u zápalu plic, pokud to není COVID. Tak lung sliding je velmi důležitá známka. Když si přiblížíte ten obraz, můžete krásně vidět, že ten pacient nemá pneumotorax, protože u pneumotoraxu by se ta plíce takhle hezky nehýbala. A když si rozložíte ten obraz do ještě M módu, tak ten správný pohyb plíce při dýchání připomíná eh, příznak pláže pobřeží. Tomu říkáme ta část hrudníku, která se nehýbe. Tady má takové dlouhé eh, horizontální stíny, a ta část, která se dýche, hýbe s dýcháním, připomíná rozsypaný písek. Tak eh, ta, ten pohyb vzniká klasickou dechovou aktivitou. Jakmile ta dechová aktivita vymizí, například u pneumotoraxu, tak, ten, tak tady ty, ten, eh, tahle ten příznak, který někdy mu říkáme stratosféra, je prostupuje celým tím obrazem. To vypadá nějak takhle, takhle vypadá třeba pneumotorax na ultrazvuku. Přestane se ta plíce hýbat a to typické rozsypaný písek, který nikde nevidíme. Když máte pacienta, který má zápal plic a, a ta plíce je nevzdušná, slyšíte tam oslabené dýchání, tak můžete takhle krásně poznat Plicní konsolidaci, protože ta plíce skutečně připomíná vzhledem obraz ultrazvuku na játrech. Ty bílé puntíky zde je obsah vzduchu v průduškách, takzvaný vzdušný brochogram. Taky krásně máte diagnózu velmi rychle pomocí ultrazvuku. No a o pleurální výpotku uh, už jsme mluvili. Když už tu sondu držím v ruce, tak není nic jednoduššího, když mám třeba pacienta s dušností, se podívat ještě na žíly dolních končetin. Ani nemusím pouštět doplér a můžu si krásně zmáčknout tím té sondy zjistit, jestli má pacient kompresibilní i jednu z těch černých puntíků tady. A je mi celkem funkce žíla, co je tepna, protože tepnu nezmáčknete ultrazvukem, když to, to co zmáčknete, je žíla, když to nezmáčknu, tak je to fajn. Uh, úplně nejtěžší, když už tedy postoupíte dál a už celkem poznáte b a zjistíte, jak vypadá zápal se srdeční selhání, tak se dostavete do stavu, kdy u dušného pacienta chcete taky vyloučit pneumotorax, nebo když někoho kaniluje, tak chcete si být jistí, že jste neudělali díru do plíce. To už skutečně vyžaduje trochu větší zkušenosti, protože eh, pomocí ultrazvuku se snažíme najít na hrudníku takový bod, kde ta plíce právě přiléhá k hrudníku. Takhle vypadá pneumotorax, to už jsem vám ukazoval. A my se snažíme najít posunem sondy horizontálně na tom hrudníku takovou situaci, kde plíce při dýchání se hýbe. Tady vidíme ojedinělé B linie a v druhé polovině obrazu už vidíme plíci nehybnou, protože v tomhle místě už nenaléhá na hrudní stěnu. Pokud takový obraz najdete, tak je to téměř 100% specifické pro pneumotorax. Říká se tomu plicní bod. A, a, je to dobré třeba pro diagnostiku ventrálních promotoraxů, taky můžete ultrasukem sledovat, jak se ten promotorax postupně střebává. Chce to už trošku větší zkušenosti, ale časem k tomu dospěje postupně každý. Pan profesor Daniel Lichtenstein, který jehož školu jsme tak nějak převzali, publikoval už v roce 2008 tenhle jednoduchý protokol pro diferenciální diagnostiku dušnosti pomocí ultrazvuku, kterou můžete udělat u pacienta, který je bezvědomí, kterého vám přivezou na emergenci nebo u smateného seniora, aniž byste s ním prohodili slovo, tak pomocí ultrazvuku jste schopni rozhodnutím přítomnosti těch jednotlivých fenoménů zjistit, jestli má plicní jedem, plicní emboli, pneumonii, syndrom bronchiální obstrukce nebo pneumotorax ten e, protokol se dá velmi dobře adoptovat. Pro nedostatek času nemůžeme rozebrat úplně do detailu, ale dává to v podstatě smysl. E, I plicní embolie je rozpoznatelná na ultrazvuku a čas od čase se, se nám podaří takový nález najít, i když samozřejmě zase z jiných důvodů se verifikuje stejně té angiografii. E, ale pokud ten pacient zaznamená plicní infarkt a dojde ke vzniku té klínovité konsolidace, tak by měl mít takový nález svůj korelát na ultrazvuku hrudníku. Často ti pacienti udávají pleurální bolest do nějakého místa a když vám ukáže, kde to přesně bolí a do toho místa přiložíte sondu, tak právě zde vidíte hypoechogenní klínovitý výpad obrazu té plicní tkáně, kdy tady zmizí ten A obraz a objevuje se tady takovýhle klín, kdybychom bychom zde udělali doplerovské zobrazení, tak bychom tam asi zaznamenali menší tok krve nebo chybějící to krve a můžete tak, takhle krásně potvrdit periferní embolii, i když takhle může vypadat i zápal plic, ale tam samozřejmě to té krve je přítomen. U, u téhle té části toho diagramu diagnostického doplňujeme vždycky ještě vyšetření ultrasonografie žil končetin, kde když máte Doppler, tak zjišťujeme, jestli tam teče krev a případně, jestli to jde zmáčknout ultrazvukovou sondou. Na závěr jenom krátce tedy, jak použít ultrazvuk při intervencích a to už je skutečně pro pokročilé nebo pro ty, kteří slouží na jípkách. My sami jsme s tím začali taky tak před pěti lety teprve a dramaticky nám klesl výskyt motoraxu. Sice ty počátky byly takové dramatické, protože člověk to držel v ruce, měl nakoukáno pár videí, z YouTube a různě tak jako tou jehlou tam pod tím ultrazvukem manévroval, všichni se koukali do stropu kolem vás nebo na hodinky a když teda jste strekili nervy, tak jste za 30 vteřin nasle popíchli subklávku, ale časem jsme se jak si vypracovali do stavu, kdy už ty sestry pochopili, že to nějak zvyšuje bezpečnost a už dneska v podstatě na plicní pce kanilujeme primárně jugulární žíly, a tu subklávku si píchneme na jen tak z tréninkových důvodů jednou za třeba 10 kanel, aby jsme úplně nezapomněli pro případ, že by vypli prout. Jinak je to super věc, kterou doporučuje většina postupů v mezinárodních. Důvodem je nižší riziko komplikací a také možnost okamžitě tu komplikaci objevit, že jste ugali pneumotorax. Ty komplikace se vyskytují až v 15% podle různých tedy studií a ten první pokus může být neúspěšný až ve třetině případů v závislosti samozřejmě na tom, o jakého pacienta jde, jak je ten lékař zkušený a jakým způsobem tedy funguje. Ty možnosti, jak kanilovat žíly na krku, tak to, taky nebudeme asi rozvádět do detailů Pro zájemce jistě existuje řada kurzů, i my je děláme na klinice. V zásadě principy jsou dva. Já to rád kaniluju touhle takzvanou in-plane metodou, to znamená zobrazím si žílu a snažím se přímou navigací vidět konec jehly, který vstupuje do té žíly a pod tou přímou ultrazvukovou navigací v dlouhé ose tedy zavedu drát a pak po drátu zavedu kanilu, je to jednoduchý, když to máte nacvičený. Další možností, kterou ale se učí naši mladší kolegové a dělají častěji, je off-plane metoda, kdy si ultrazvukem nazvučíte místo, kam by asi měla dospět po vpichu do žíly konec jehly. Takže si zobrazíte krásně právě ten okamžik, kdy ta hlas se dostane přímo pod vaši sondu uvnitř té lumencévy, zkontrolujete si, že tam krásně nasunete líder a je to fakt velmi jednoduché, hlavně na krku, zvlášť když ještě použijete různé triky, jako že toho pacienta předtím zalejete tekutinama nebo mu zvýšíte e, dolní polovinu těla, tak se tam ty jugulární žily krásně naběhnou. Mimo jiné taky párkrát se stane, že člověk, když jsme dřív kanalovali naslepo, tak to nešlo, protože tam byla třeba trombóza nebo bývá často e, hypoplázie, spíš vlevo e, jugulární žíly, takže tím ultrazvukem si vyberete vlastně místo, kde byste měli mít lepší šanci, takže to je ještě další věc, která je velmi výhodná. Časem se dostanete i k hrudním drenážím, což je teda spíš domena pneumologů, ale jak máme málo růžek, tak často i ty lékaři z okolních internem v našem regionu musí ty drenáži přikročit. Tady je to občas obtížné u těch septovaných výpotků nebo supononálních výpotků najít Místo někdy pod CT, -čkem, protože ty jemné ASEPtička nejsou vidět. Zase ultrazvuk zde najde vhodnější místo, jak tam ten hrudní dren strčit bezpečně, aniž bychom pacientovi ublížili. Na závěr jenom taková poznámka, že se snažíme ten ultrazvuk propagovat, kde to jde. Teď spolupracuje naše odborná společnost s Českou společností ultrazvuků v medicíně, takže děláme společný vzdělávací program, přičemž naše společnost eviduje logbooky a další věci. Takže pokud i internisté nebo lékaři jiných specializací se chtějí zdokonalit v ultrazvuku hrudníku, můžou absolvovat náš kurz podle evropských jaksi, kritérií dostanou certifikát a my jsme prosadili na předminulém výboru, ale naší členové společnosti to ještě neví, že ultrasvukové vyšetření bude povinnou součástí praktické zkoušky a testace v oboru pneumologie a fyziologie. Děkuji za pozornost. Takže já děkuju za tuhle přednášku. Jak říkáme, ultrazvuk je fonendoskopem 21. století, takže určitě budou dotazy, takže ptejte se. Co, nikdo nechce se přát? k ultrazvuku budou věnována ještě nějaká sympózia v rámci kongresu, takže budeme mít možnost, jestli se někdo rozpomene, tak se zeptáme. Ještě jednou bych chtěl poděkovat nejen panu doktorovi, ale všem řečníkům. Chtěl bych poděkovat vám to, že máme přeplněný sál, svědčí o tom, že pneumologie skutečně vnímá internistická veřejnost jako významnou součást nejenom tedy vzdělávání v rámci interního kmene, ale jako důležitou součást naší komplexní péče o nemocné a já jsem rád, že ještě tady další sympozia pneumologie věnovaná budou. Takže díky vám, že jste přišli a hezký zbytek dne. Na skrylo.